Štědrý den bylo minus 6 a včera plus 8. Horší nebo lepší? No, kdyby bylo minus 8 aspoň sněžilo, tak to je dobrý, že? Už někdo jde se Spidermanem, tak je jebe legenda. Nebyl tomu stejnou piču, jak ty. Okay. Co říká, že jsem slyšel pavučinu? Co děláš do piči? Ne, nejsi Harry Potter a nejsi Invisible, ty kokot. Nemáš ten zasraný pláč, jsi Harry Potter, fakt ne, Kingu. Počkej, co? Neměl rukavice? Však mi naletěl na hlavu z 20 metrů, to co je? Jebe ti? Co? Však to se na mě přistál z vrchu, to co je za sračku? Beru ty to. Čest. Čau Marku. No já sorry, já už mám nebyla, ne děkuji za hosty. Já jsem Gčka vebaný. Jsem spal činu. A to je to jdu vlastně. A tak jsem si myslel, že má rukavice. Čau doma. Čas tam někoho slyšel, že jde se přitahovat. To je drop. Ok, hovno. Vy fajtěte se, dělají dvě kundy. Ojoj, tři peček. Ojojoj. Ne, ho minul. Dobrý, já nepíčus. Ježiš, proč jsem to přázval? Takový horší play se už ani zrobit nemohl snad. Jako víc na piču už to asi ani udělat nešlo, no. Kámo, co jsi na týpek legit myslel? Co on je v buši, kámo. Tam asi jako myslel, co kámo, co robí tady ty týpci? Takhle je storočí, ale že... Ježiš, pojď se ty kundo. Jsem v píči jakoby, no. Což teda to ležet. Ještě jeden tady je, ne? Ano, tak je s někým fightí. Mějte mi lepší SMGčko. Okay. Kam to co robí ty týpce? A dost. Přestan se přázovat, ty kurva. Proč swinguješ, kámo? Typek nechce fightit, či co? Můžu ho prosím prosprejovat, tak se musím healovat, můžu ho prostě zabít. Ok, já se prostě budu muset vyhealovat, no. Dobrý, Ježíši Maria, to je zas ty kokot retard. Hádí, mu zas nechám jedno, mám taky situace. Ježe mu doslova zbyde, já to mrdám, kámo, poheb se. Co to je za potrata, píčo, co mě pušuje? Kámo, můžeš mě říct, co dělá, může jít aspoň teda fightit, když hraje už jak píčkus. Ježiš, ne, to je ledická kurva. Počkej, já tě rozebu na hovna. Ty píče, jseš tak cringe děvka. Prosím. Jo, pohodě, ty umíte na mě, mě to úplně upíči. Mě to nevadí, že jo. Tahle je extrémní hra. Pojďte se nuly vyjebaný, kámo, retardi vypičení. Nazdar. Píčo nuly, kámo, jak retard budu hrát 1v2 do píči celou dobu. Nebo? Já si myslím, že jo. Tak tam dostal solidně do stroje. Čtyři splashy. Se zapamatuju, že tady jsou, když tak. Tak tam dostal solidně bullet, kurva. Čau, jak se stává oce, VR-ku. Já chuť vzít ty 4 splash, ale nevím, 3 bigy jsou 3 bigy. Já dopuštěl tahle týpka, no, tam je taky týpek, kurva. Špičo, proč je tolik lidí, kámo, to ti jebe legit. Ok, dobrý, tak čau, já nejdu tam pušát nikoho, když tady vole začnu někoho pušát a střípá mě 10 lidí, tak se pojďte, no. Tak. Pomalu říkám, že mám některý refresh. Šty pičo, to s kama mě střílí každej. Tam jako jde někdo pušovat? Říká se, že potřebuji zrobit basku, abych trochu měl přehled. Oh! Jo. Ok. Čest. Lozone, hebu na vás. Krabi to chtěl vzít high. Budu muset přebrat high. Kam to kam? Ok, někoho jsem zabil. Dobrý pet, dobrý pet. To je pičus. Mě to slaví, takže já to nepotuhnu. Ská, běž dolů, běž dolů, běž dolů, běž dolů, běž dolů, běž dolů. Second high, běž dolů, musíš dolů, musíš dolů, musíš dolů, musíš dolů, musíš dolů. Halo, jsi v zóně? Ty magore! Staj, vymýšlíš s pavučinou zmrt. Kámo, co na tom nechápe, že maří dolů. Hej, nechce se začít fajtit tam dole? Jakože je to 4 a jedině někdo po vás střílí, jsem já, kurva. Je na čase začít něco robit. Konečně jsem se rád cítil. Já už jsem tady se koukám na netý win, ale... Kolik má splashů, kámo? Ty kokoně má naše bezprejevál, no tak to by byl extrém.